Dobrý den, jmenuji se Arnošt, jsem revmatologem již několik let a v tomto roce jsem se věnoval videu vám řeknu, zda je krém Hondrostrong dobrý a zda opravdu funguje. Zůstaňte tedy až do konce tohoto videa, které vám řeknu vše, co potřebujete vědět o tomto léku a jestli se ve skutečnosti vyplatí si ho koupit. Hondrostrong je krém na bázi přírodních složek se speciálním složením, určený k léčbě bolesti svalů a kloubů. Mohou používat všichni lidé s artritidou, dnou, osteoartrozou a dalšími onemocněními pohybového aparátu. Přípravek je přírodní a kvalitní a nespůsobuje žádné vedlejší účinky. Každý měsíc navštívím ve své praxi stovky pacientů. Hlavní důvod, proč 90 pacientů přichází do mé ordinace, je vždy stejný nesnesitelná bolest kloubů a svalů, která jim brání vykonávat i ty nejjednodušší každodenní pohyby a způsobuje velkou frustraci. Život se všemi těmito příznaky je velmi nebezpečný, protože velmi často přerůstá v závažnější chronické onemocnění a dochází k nevratným poškozením, například ke ztrátě pohyblivosti do konce života. Proto je nesmírně důležité zahájit včas léčbu. Na základě těchto údajů doporučuji svým pacientům přípravek Hondrostrong, protože je považován za lék číslo jedna na příčinu zánětu kloubů. Zlepšuje pohyblivost kloubů, pomáhá snižovat otoky, posiluje klouby a cévy, podporuje regeneraci kloubů a tkání. Jedinečnost krému Hondrostrong spočívá v tom, že nejen odstraňuje bolest, ale také léčí zánět kloubů v jakémkoliv stadiu. Mnohými odborníky je považován za nejbezpečnější a nejúčinnější léčbu na trhu, Hondrostrong krém sbírá 98% spokojených zákazníků po celém světě. Při používání Hondrostrong se pohyblivost vašich končetin rychle vrátí a brzy zaznamenáte zlepšení vaší pohody. Budete moci tančit, cvičit, hrát si s vnoučaty a získáte zpět kvalitu svého života. Buďte však velmi opatrní. Všechny tyto výhody vám může poskytnout pouze přípravek Hondrostrong. Vysoká poptávka po tomto výrobku vedla ke vzniku mnoha padělků. Existuje pouze jedno oficiální místo, kde se Hondrostrong prodává a to je oficiální webová stránka. Buďte tedy opatrní, kam si jej jdete koupit. Falešné výrobky, kromě toho, že nefungují a vy kvůli nim přijdete o peníze, mohou také ohrozit vaše zdraví. Abych vám tedy pomohl, vložil jsem do popisu tohoto videa odkaz na zlevněné oficiální stránky. Tímto způsobem si můžete být jistí, že obdržíte originální výrobek. Stačí kliknout na odkaz a budete přesměrováni na oficiální webové stránky výrobce, abyste si mohli objednat. Stačí vyplnit formulář se svým jménem a správným telefonním číslem a počkat, až vám zavolá zástupce a rozhodne s vámi, kolik si objednáte. Pokud hovor nezvednete, objednávka neproběhne a vy zůstanete bez výrobku. Až vám tedy zástupce zavolá, zvedněte, prosím, hovor. Výrobek vám domů dorazí během několika dní a zaplatíte až při jeho převzetí. Na výrobek Hondrostrong se vztahuje záruka 365 dní. Pokud se vám z jakéhokoliv důvodu nelíbí výsledky, pokud pro vás výrobek nefunguje, můžete požádat o vrácení peněz bez jakéhokoliv rizika. Mezitím se poptávka po Ostex Cream v posledních dnech zvýšila. Zákazníci zadávají nové objednávky rychlým tempem poté, co vidí transformaci v prvních několika týdnech. Šíří se informace, že konečně existuje způsob, jak minimalizovat bolesti kloubů a žít plnohodnotný život. Proto budete muset jednat rychle, abyste si ji mohli koupit dříve, než dojdou zásoby. Děkuji vám za pozornost a opravdu doufám, že vám toto video pomohlo. Přeji vám skvělou léčbu a abyste měli mimořádné výsledky s krémem Hondrostrong, stejně jako mnoho pacientů, kteří tento produkt používají. Na zdraví a příště na shledanou.